Tak a vítejte u nové série nebo hry. Je to taková první dojmy ze hry Nether. Jo, prostě, takže poprvé jsme to zapli. Asi mám už tam nahraných 71 minut na té hře, ale ještě jsem to ani jednou jsem se nedostal do téhle lobby, protože byl nějaký přetížení, takže 470 minut jsem čekal, než se mi konečně začne za ten server. Protože ta hra je teď na Steamu 75% slevou, 80% a to za 2 eura. Kvantum lidí se do toho nahrnulo, že to vůbec nešlo spustit. Konečně se obnovily servery, jich tam teďka 84 aspoň. A můžeme hrát, takže jdeme hnedka točit. Play, jdem, dávám play. Tak a spavil jsem se. Asi volím tohle, počkej ty ability, co mám dávat ty ability? To nemůžeš, to ještě musíš až deal. Jo. No jinak ty charaktery pak tam jsem se ještě prohlížel, že tam... Já jsem se spavil a... Save zona. Já jsi v save zóně, jo? Jo, já jsem si dal save zóna. Já, mě to nešlo vybrat. Mě tam napsal save zóna nebo world. Já jsem, napiš... Vidíš, dej M-ko, dej M-ko. Vidíš takový tornádo velký. Ne, dej M-ko. Dej M-mapu, dej M-mapu. No. A tam vidíš řeku, nahoře, jak je to druhý město nahoře. Mhm. Tak tam je taky dvě velké cesty, dvě uprostřed. No. Vedu nahoru, tak mezi nima je jakoby taková kříž, takový prostě taková ulice. Jo. Dobře, já mi právě ukázal, kde to je. Tak a sejdeme se u toho pravýho mostu, jo? Jak je to Halstead? Halstead, ten úplně napravo. Úplně napravo. Jo, OK. OK. Snad to nějak dám, ty vogo, já si to musím nějak snížit detaily, nebo já nevím, já mám hrozně málo... Málo FPS, sorry, ale budu muset si dát asi medium, nebo... Jo, tady Shadows, to bude reálný, ale zase se mi to bude... Nevím, co to má, co to je tohle, no, ale... Uvidíme. No, to moc nepomohlo. Když zkusíme. No to je fakt úžasně pěkný, ale i už jako na mě je to, mám celkem, co je motion blur? To je takový to, když se, když trhne doleva, tak takové to rozmazání, víš jaký? Akorát nevím, kde jsou věci nějaký. Bloom lighting. Dynamic lights, no to nevím. No uvidíme. Každopádně, no, takhle už je to dobrý. Hej, tady bliká věc, co s ním mám dělat? No, cool. No, nevím. Však do příštího dílu se to pořádně nastavím, nebo by mi to jelo. By mi to mělo jít v pohodě. Já teda ještě jako, teď to hraju úplně poprvý, jo, takže... Jo, já jsem přece automatoval jsem C-čko, skrčil jsem se a vypadl jsem z toho nějaký brambůrky. Mám brambůrky. Jo, pak jsou tady hnusný monster a takový věci. Já si zesílím ty zvuky, aby byly slyšet, protože jsou pěkně hnusný. Já jsem si úplně stlumil totálně. No, abyste to slyšeli, jak to máme my. Když tak klidně můžeme... Řízen server, můžete si zkusit zahrát s náma, pokud nebudete nějaký troleři a uvidíme, ale ještě když tak, kdybyste těch moc chtěli, tak vám pomůžu zkusit natočit s kamerou. Hej, já jsem potkal nějakýho nooba. Jak se mává? Hej, další! To tady jsou lidi, dva. Pojď k tomu mostu. Jo, bych mohl, ale... Jo, takže musím jít tam, no dobrý. Snad mě nezabijou. Jo, a vpravo dole vidím běh. Jdu doufám za mnou, ne dobrý. A už je další tři lidi. A ty už mají zbraně. Hej, teď běží nějaký dva lidi. Oh shit. S pistolema. Já vůbec nevím kam běžím, to mě zastřelí určitě. Toxic Dave. Protected. Ještě jsem si v zóně a... Tam běžel další člověk a už je... Kde jsi sem, jdu po tom mostě, jdu po tom mostě. No viděl jsem jednou běžet po mostě nějakým, ale jo, to je ale... vlakový most.
Já jsem na tom, přesně jsem na tom, has ten úplně v pravém most, tak jsem teď na něm. Aha, já běžím asi, já musím se asi běžet tamhle. Kde jsi ty? Nevím, aspoň že jeden, a ne. Nejsou. To je takový divně, hodně, nic takový, no. Kde seš? Já už tam běžím, počkej. Už si skrčuje C-čky. Běžím už skoro tam, počkej, já musím běžet touhle stranou. Tak já už jsem na té druhé straně. Jo, tak to přejdi a běž jakoby směrem k té safe zóně. Já už tam běžím. No, že si můžu snížit ještě ty detaily. Krásný, to jenom, jo, tady krabici, která se dá prohledat, super. Tady je takovej vchod na to horní metro. Počkej. No, tak na něj vedle jsem. Tady jsou ty světlice, já vidím tu světlici hořící červenou. Počkej, M-ko. Teďka jsem, jo, teďka půjdu tamhle. Půjdu na tu teďka běhnu na tu hlavní ulici, jak je hnedka napojená na ten most, na tu tlustou. Je ten most, když ho přijedeš na ten druhou stranu, no, tak tam je hned hlavní ulice, že jo, taková tlustá. No, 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 no. Tak teďka jsem na ní vběh a běžím po chodníku směrem k tomu mostu. Z jaký strany? To asi uvidíme. Jo, z té strany, když od safe zóny, jakoby, víš co, myslím. A od safe zóny, ty vole, chuj. A kurňa. Jaký monstra? Já jsem se lekl do prdele, už jdou po mně. Pak, utíkej, ty vole, já jsem se lekl, ty vole, to bude jaká. Od jaký safe zóny? Tam jsou dvě. Aha, to nevím, voda teď. Taky ten modrý domeček? Nevím, myslím, že jo, počkej. Aha, snad jsem se toho zbavil. Hned ti to řeknu. Jo, od modrýho domečku. Už běžím, teď jsem jakoby na tom čísle 290, pokud ho tam máš na té silnici. Přímo na jo, tom, okay, mám. Jo, okej, okay, běžím tobě. Přímo tam mám šipku. Kdo ještě nepotkal žádný monstrum? Jo, na mě už se teleportoval, ale já jsem... Hej, tady on je přes půl nejtrchodní, tak tady nad ním někdo běží. Nejsi to ty? Ne, já jsem v obchodě. Oh shit. Vzal jsem si nějakou sušenku. Oh shit, takže to pokud nejsi tohle ty, tak... Kdo to teda je? Oh, pídlo. Mám pití nějaký, čkej. Co je tady? Vykoupe Kenneth food. Jo, ještě jsem si ne to. Já jdu pokračovat, já jsem si jenom byl na benzínce, tady jsem viděl. Ty vole člověk. Benzínce, já jsem se lekl. A monstrum, a do řídě. Oh, ne, tam, kam mám běžet? Od monstra nebo k člověkovi? Ke mně. No ale přímo před, tam je monstrum, přímo u tebe. Oh shit. Teď je přímo za mnou. Ten člověk nebo to monstrum? To monstrum. Tam běžím. Jsem na mostě, hej, to je most nějaký. Běž na to, běž doprava. Pod ní, jakoby doprava. Pojď, jsme je. Au. Jo, zabil jsem ho, jsem level 2. Ale ubral mi nějaký HPčka. Ty vole, další. Ty jsi splíš, jo? Já jsem na mostě. Jo, teďka jo. Počkej, to seš ty, ne? Jo! Dar! Počkej, to jsi byl ty v té benzínce. Ne, já jsem vyšel tady, já jsem to právě jsem běžel. Tamhle za tím kopcem je benzínka a tam jsem potkal nějakýho chlapa ještě. Tak pojď, tak jdem, pojď. Tamhle nějaká lítající šmejícka. Takový, víš, nějakýho draka. Jo, pojď nahoru, je to most. Okay. A ty věci si dají hledat jenom, když jsi blikaj, nebo jak, tak jakoby... No. Svítí. Dobrý, já jsem level 2. Jo, HPčka se dobývají, dobrý. Sice po vteřině, máš jich 1000, takže chvilku to bude trvat, ale... Nevím, co znamená to vpravo, máš běh a vpravo je nějaký pilulky asi. To bych řekl, že je pití, ale... Já mám nějaký jídločky, kde mám ičkem se dá inventory, mám tutorial pack. Já mám bottle water. Čekaj, a mám pak travel bag. Aha, dobrý, vypil jsem si pití a odobil jsem mi tamto vpravo to consume. Tak čekaj, já zase sežeru. A jo, já, takže to je jakoby, to je jídlo. Pití, tam toto dodává. Jo. Okej, okay. Hej, tady mečík.
To budou dobrý lůty, jak tak koukám. Mám ho už. Hej, čum na to. Hej, hustí. Si mu to sekeru tohle. Ale to nejde, to musí si nějak otevřít. Tady je baseballová parta. Tady má někdo bohýnek. Raper is leading a sword. Hej, čím mám jakou sword, bolo sword. Jo, hustý. Mě tím nezabil. Hej, tady je další, čekej, tady jsou. A jo, hej, tady je. Katana, hej, tady katana, čekej, já si katanou spíš. Tak zjistíme, co má kolik damage, to nevím. Jo, damage 200, damage 450, jo, každý mám katanu, která je úplně luxusní. Kolik máš damage? 400. Já mám 330, a tohle má kolik? 200. Já mám 450, já mám 450. Já jsem našel nějaký mečík se 330. Já mám, no to byl, ten jsem byl na zem. Aha, no byl tady položený. A kolik má lopatka? No, jsem moc ne. To je cool. Čekaj, co je tady? No, nevím. No, tak to není, nic není, jdem, no. Je to ta, pojďme se kouknout sem. Jo, nahoru bož. Tady je výhled hezky. Jo, tady nic není, ale... Mohli bychom najít něco, kdybychom mohli někde, já nevím, někde se takový... Nevím, jak je to s tím odhlašováním, jako jestli se odhlašíš, že si tak v blastu zkusím. Ne, to, ne, zkusit to úplně ne, to máš jakoby všech to najednou. Taky bych řekl, jako v tom Laser Standalone. Hm. Co, hej, co jít třeba sem do tohohle, tady jsem... Umřeš, když kočíš umřeš. Pojď na tenhle barák, pojď na tenhle barák, tady vzadu je barák. Repair survival. Na survival. Jsou napíchaný mrtvolem, že jsou to monster. Nemůžu běhat. A... Jdem sem? Ne, počkej, co to je? To jo, tady se dále. Exterminate, co je? F to exterminate. Co to bylo? This place has been picked up pretty well. Jo, tím to jakoby otestuješ. Řekl bych jako, jestli tady nejsou monstra tak, jako že vypíše, že tohle place je je vypadá dobře, jako tohle místo. Místo. Having television kitchen seems like... Read, hey, read. Luxury. Hejte se nějak read. Mě začít počíst, nebo něco takový. Jak si jde dolů? To je taky hustý, ten máš jen jeden vchod. Jo no. Pojď nahoru. Jo, ale jo. Nevím, jak dlouho už natáčíme, a nech, myslím si, že... vím, jak se jmenuje nějaký monstrum, já jsem slyšel, že tam je, že se něco jmenuje golem a nějaký veliký. Že to zabíjí. Jdeme někam lootovat ještě, nebo... No, já tam je člověk, čum na to. On bojuje s nějakým monstrem. A jak tam si skočit? Tady vidíš to. A jo. Vidíš kolik. Myslíš, že umřeš, že skočíš dolů? No, myslím, že jo, ale počkej. A jak si chci se nahoru? Bude tady nějaký lešení. Jo, tady by to... Lubě spal jsem dolů, mám ještě se zápeček jenom. Super. Kde seš? Jdou, tady se skočil. Z jaký strany? Z tý, jakoby, směr k mostu. Aha. No, tady jsem skočil na to dole a pak jsem skočil dolů. No, ty dolů. Na plot. Já mám 984. No, mám 600, já jsem tady skočil tuž na tomto. Čeká. Některé auta umí svítit, čekej. Já, prý tady v těch už updatech už je motorka a nějaká bugina. Jo. Tady jsem viděl toho chlapka, no nevím, jestli si s ním chceš zahrát na honěnou a... Jo, máme dva meče, dobrý den. Jo, on měl taky meč, neměl žádnou zbraň. Tady je co si, pojď sem, tady je obchod. Jo. Čekej, Cčko. Pix, jak se jim. Hej. Co to bylo? Repellent, hustý. Čekej, jestli to bylo to, co si myslím. Zej mi, to nemusí. Našel jsi něco? Jo, ha, to jsou náboje do zbraně, to je náboje do pistolky. Jo, tak jdem dál. Jo.
Ještě to můžem, ne, prohlídnu. Oh shit, tady je ten člověk. Kde? Přímo před náma. Jdem na něj, čkej. Jdem na něj. Nebo, počkej. Jdem. Ozdrhá. Pojď na něj. Má nějaký baťužek. Jo, to máme tak. No, díka. Počkej, půjdem se konu do vlaku třeba, co tady. No jo. To vypadá dobře, to tady je tohle. Jdem. Jsme přesile, tak. Aspoň něco. Jo no. Pojď běž. Tam je další obchůdek. Koukuj, jestli si neběží za náma. Ty jsem koukal, že jak ve syndromu můžu dát na hlavu nějaký věci, taky ty kraveny. Ty vole, ty jsem tě mal seknul, já jsem tam sekal do ty krysy a... jsem tam naběžel. Tady nic, ačkej, jo. Ne, jo. Ečko tu unlock. Tak vám musí pryč, že to je exterminate, dělej pryč, pryč. No. Dobrý. Počkej. No ten od keys to unlock. Jo, jo. Mám píče. To je nic. No, tak jdem dál asi. Ty vole. Oh my god. Oh shit, běží. Co to je? Já jdu pryč. Já jdu pryč. Po kom to jde? Po tobě. Už jsem umřel. Teda už jsem to zabil. Jo. A máme to přilákává další. Pick up. Můžu sníst. To se teda sežrá. Jsem zítra. Pojď. Mně taky nepřišel za půl hodiny, jak to je v pohodě. Mě bývá většinou taky hlouka, tak. Ale nechci potkat golema, nebo co to bylo, to je taková obrovská svině bez svalnata. Já jim zase hloubo natáčet, aby jsme to za chvilku končili. Zkusíme jít doleva nahoru. Nestopnul to? Ne. Já stopne nejvíc z něco jiného, než bude z něco... zabavního nebo něco takové. Tady je to dobrý celkem. Prozkoumávání první by se mohli nechat normálně. Akorát bych to teďka za chvilku někde střihnul na další díl. Repellent. OK, tak je to střihnem na záchodě. OK. OK, doufám, že se vám ten první díl líbil a uvidíme, teďka budeme pokračovat asi s dalším hnedka. Pokud se vám to líbilo, tak zanechte like nebo já nevím prostě co, je to na vás. Když tak se skoukněte na další díly a mějte se, čau. Čau.